V rámci festivalu Město plné tónu zazněl v Městském divadle v Jablonci nad Nisou koncert. Na něm vystoupil uznávaný český hobojista Vilém Veverka společně s doprovodem. Vilém Veverka si pro jablonecké posluchači připravil speciální program, ve kterém ale nechyběly známé melodie, například od Karla Svobody. Je to pro nás projekt, který vlastně dneska jsme představili také poprvé a z toho mám velkou radost, že tahle ta příležitost byla zde vytvořit jakousi novou platformu nic neokoukaného a nabídnout publiku něco navíc. Nezněly ale jen skladby z druhé poloviny 20. století. Publiku mohlo slyšet i skladby mnohem starší. Repertoár, který vychází z období baroka, klasicismu, ať už to byli autoři například Georg Friedrich Telemann či Antonio Vivaldi. Naproti tomu jsme mohli obdivovat i světové, i italské, ale i americké filmy v podání například Astora Piazzolliho. Viléma Veverku na koncertu doprovázely smyčcové nástroje, a to v podání jednoho z předních českých orchestrů, který se specializuje na hraní starých skladeb v moderním pojetí. Vilém Veverka spolupracuje s řadou zajímavých uměleckých souborů a pro dnešní večer si vybral instrumentální soubor Ensemble 18. Celý koncert se měl původně odehrávat na mole Jablonecké přehrady. Déšť ale nakonec zahnal umělce i diváky pod střechu Městského divadla. Martina Bubnová, televize RTM+.